Čus lidi, ještě před začátkem tohoto videa bych vám chtěl říct, že, jak to říct, ve videu říkám lež. Ve videu budu říkat, že už Spider-Man natáčet nebudu, ale jelikož jsem viděl vaši aktivitu u včerejšího videa, kde všichni mě tam přemlouvali o tom, abych aspoň dodělal ještě ty vedlejší mise, i ty různý věci na ty skiny a podobně, tak jsem si říkal, proč ne? Tak když o to máte takový extrémní zájem, tak prostě to natočím. Takže abych vám udělal radost, rozhodl jsem se, že teda budu natáčet dál Spidermana, takže po tomhletom díle zítra vychází další díl, kde budeme teda dělat nějaký teda další ty vedlejší mise, aby jsme prostě si odemykali nějaký ty skiny a podobně a vůbec celkově, aby jsme třeba dohráli hru na 100%. Takže to, co říkám ve videu, že už další Spiderman nebude, už je teď momentálně lež, ale jelikož už to tam tak prostě říkám a do toho videa je to tak zakomponovaný, tak jsem se rozhodl vám to říct vlastně takovouhle cestou. Takže jo, aspoň víte, že prostě bude další Spider-Man. Nicméně, vy si užijte videjko a doufám, že se těšíte na zítra na další díl. Tak zatím čus. Čus, je to videjka a dneska to už videjko se zažil Spider-Man a dneska lidi máme poslední díl tady. Máme tady poslední díl, kde teda se budeme snažit udělat teda tu misi, která se jmenuje Kočičí pyžamo. Samozřejmě uděláme nějaký ty vedlejší mise a jsem na to celkem rádně zvědavej, jako osobně, jak bude vypadat ten skin, protože se na to hrozně těším, až bude mít tu kočku za zádama. To bude pěkný. Nicméně, samozřejmě buď se vám bude líbit, určitě hoďte like, tohoto lidi je poslední videjko ze Spidermana oficiálně tady z tohohle a příště už potom musíme jenom čekat bohužel na další díl. Já ho chci už teď hned, boha. Já chci, aby už vyšel další díl, protože mi ta hra je tak skvělá. Dobrý, nemusím to lidi vrhnout, samozřejmě, nevím, jestli jsem teď říkal sorry, ale pokud se vám videjko bude líbit, hoďte like, jo, prostě podpořte tuhle tu sérii poslední díl tím lajkem, budu to strašně moc rád a budu vědět, že prostě chcete další sérii z toho. No, nicméně, máme tady Tea. Hey Tao, what's up man? Hey, listen, Spider-Man. My Spider-Man, you know, my cat. Took a liking to you. Oh yeah? I like him too. Good cat. So you know, I just wanted to say, if you wanted to come by and hang out with him sometime, or like take him for a walk or a swing or something, you know, that'll be okay, is all I'm saying. For sure. I'd love to chill with him. Thanks, Tao. Oh man, that's great. I love that. Gonna tell him now, man. You're a good one, Spider-Man. See you soon. Tao's great, man. Love that guy. Jednoduše, takže jsem to teda pochopil, doufám, že dobře, když řeknu, že on nám vlastně tu kočku půjčí, tu jak jsme tam viděli tu toho Spider-Mana, tu kočku, no chápem se. Takže my tam teda právě jako za ním teda zajdeme a my, co to ženská tady spadla úplně, co se? No, jednou, že byste takže tam zajdeme a budeme mít jakoby v podstatě nový skin instantně si teda myslím, že jakmile tam teda dojdem. Ale já teda bohužel teda se tam asi portnu, protože to bude takový jednodušší. Nechápu, ať komu tady teda na to koukám, že víte to. Mám, jak to vypadá, jako kdyby jsme tady měli dvě vedlejší mise, což je jaký trošičku divný. No koukneme na to. Jsem na to osmě zvědavý, kráso, tak šup. Portni se tam. A jakmile uděláme tu misi, tak ještě chci právě udělat nějaký ty dodatkový vedlejší mise, co tam teda jakoby máme. A v tom případě potom bychom měli mít teda kompletně všechno, už jen prostě dělat takový ty vedlejší blbosti, jakože seber tam to, seber tamhle to, udělej ten zločin a takhle, a tak to už vám natáčet lidi nebudu, to si když tak udělám prostě sám. OK. Nová vedlejší mise domčena, počkej. Je mám jít domů? Tak jdeme ještě domů lidi jo, jdeme ještě domů. Jdeme vstoupit do bytu, uvidíme co se bude dít ještě doma. To je ta druhá vedlejší mise, o které jsme právě mluvili, takže jsem o to zvědavý, co se teďko bude dít. Teda samozřejmě pokud se to nebude lagovat, že jo? Prosím. Takže já fakt si mám jít lehnout jo, to je všechno jo.
Máme tady nějakou obálku? It's a clue for a scavenger hunt. Dad and I used to do these. Did she make a new one? Chceš mi říct, že možná mám nějaký poklad někde? Všechny nejlepší máme si přesně nejlepší Honza pokladem všech dob. Tady tvoje první napověda s pohledem upřeným na park. Aha, ok. My chceš říct, že teda možná ještě máme někde nějaký poklad, jo? Tak to, počkej, tak to možná dneska uděláme. Aha. Tohle je ten poklad, že máme sbírat prostě tady nějaký jako věci, no tak to mi teda jako moc jako poklad nepřijde, no teda jako co si budeme. Získáme za to, že je to nejza aktivity. A proč se to furt tak laguje? Well, your old TV is gone, but never forgotten. Teď já si předpokládám doma jako nic dělat nemůžem, takže jdeme rovnou instantně teda ven a jdeme teda jdeme pro toho kočičáka. Možná bychom mohli tady ten scavenger hunt udělat, třeba za to fakt něco dostaneme, ale spíš si myslím, že na to budu stávat jenom ty žetony, nic víc. A tak či tak bychom to teda mohli udělat, no. Ať můžeme si užít toho kočičáka, chápem se. Tak jo. Taky tam ani teďko nepůjdem, půjdeme dřív sem. Počkej, k zakoupení jsou nové obleky? Počkej, ještě než půjdeme za kočkou, tak se na to koukneme, hele, obleky. Odemkle se mi přímo něco, nebo ne? Pozvěj všechny zvukové samply a dokončí vedlejší misi zpátky na začátek a odemkneš tento oblek. Zpátky na začátek? Ani nevím, že bych měl takovouhle misi, teda jako abych se přiznal, ale dobře, nebudem to řešit. Můžeme si udělat tady oblek na závěr. Akademie, no, dobře, jdem sem. Jdem za kočičkou. Hey, good to see you. Azdar. Everyone, how you saved Spider-Man. You ready to swing, Spider-Cat? You two look great. Get out there and stop some crimes, you two. To si děláš srandu, ta kočka je fakt luxusní. To je topovka, lidi, takže fakt s čičinkou můžeme normálně jako to je lítat jak magoři. To je top prostě. I need to find a job. Freelancing with the Bugle was great, but I'd like something steady. Have you thought about teaching? You're pretty good at it. Honestly, no. No. Maybe. I'll think about it. Call you soon. Dobře, no. Nevadí. Hele, když už jsme mu tady, máme teď nějaký ten zločin, tak pojďme ho teda dodělat, když mu tady vedle. Pojď, dostaň ho, boha. Pojď, nice. Spider-Man, Spider-Cat. Tady je, vzadu. Pojď. Nice. Kdo je tady vzadu? Nej, tam vzadu. Teď ho můžem zastavit? Ne, nemůžem. Teď ho můžem dostat už tady. Pojď. A to auto musíme zastavit, pojď. Dobrý. Ten oblek je fakt dobrý, zastav auto, až by tě přitom trefili, však mě netrefili, ne? Nebo takhle. Nevím o tom. Tak pojď. Co tady prosím tě děláš Spider-Man, ne? Prosím tě, co děláš zase úplně takhle zabugovaně? Dobrý. Tebe dostanu. Mě by zajímalo, co dělá ta kočka, když takhle fajtíme. V tom baťohu. Osobně by to fakt zajímalo. Máme to. To bychom měli? Tak jo, koukneme teda, jakož teda, počkej, ty vedlejší misi, to mi ukáž.
Vedlejší mise moc tady jako teda nemáme, maximálně tyhle ty, jenom tyhle ty malinkatý mise, jako co si budem. Mohli bychom teda udělat teda ty postkarty, pokud teda bysme jako chtěli, jo, koukneme, kde jsou ty postkarty. Hele, tady třeba postkart vedle prostě portu, tak to můžeme samozřejmě sebrat hned, prostě easy, jo. A jestli za to fakt jako nějaký poklad dostaneme, tak by to bylo fakt jako luxusní, no, ale spíš předpokládám, že asi ne, no, ale uvidíme. Ale že bych něco tady našel, možná jsem tady něco k tomu teda našel reálně. Schválně. To je ono. Otoč to. Máme tady dokonce i USBčko. There's a flash drive attached. Hey, big man. Ooh. Happy birthday. Oh my god. Tata. Scavenger hunt seemed like a fun way to celebrate 16. Bude moje 16. Jako vážně. Remember that summer you and Finn forced me to take you to the... Here's a... I love those trips. Used to be I felt guilty you didn't have any siblings. Things with your uncle are tough now. But... Já si chci lidi ještě tady jen najít další teda lokaci, jo. Vypadá to, že by dělá další lokace být tady, jo, ale... Vypadá to, že to budou fakt jenom takovýhle bonusy, že nic za to reálně asi jako nedostanem. Což je hrozná škoda. No, nevadí, asi možná na to kašlem. Anytime I'd see you with Finn, I'd feel less guilty. You have a sister. Her. With Finn, now Genki, you'll always have family in your life. Love you lots, big man. See you at the next clip. Nice. I haven't heard his voice in so long. I hope he left more messages with the rest of the scavenger hunt. Nice, podle mě to je jenom Hon za těma zprávama. No okej, okay, hele, tak jdem teda kouknout na nějaký tady mise. Hey, sleepyhead. Did you find my note? Yeah, follow the clue, and just heard that. Did you do all this? Just the setup. Your dad made the clues last year. I know it's been tough since the move. Thought hearing from him could help. It does. Gracias, ma. De nada. Have fun with him. And remember, I'm here if you need me, Miles. Nice. You can tell me anything. Okay. Te quiero. Jdeme zatím tím týpkem a jdeme teda najít nějaký evidentně asi ztracený auto, předpokládám. Tak schválně. Hey man, your car's missing? Yeah, just finished a double shift. Came out to grab my car, but it's gone. I'm back on in 12 hours. And all I want to do is get home and sleep. I can make that happen. You have your key fob on you? The beep boop unlock thing. Yeah, got it right here. Okay, let me klíček. One lost car soon to be found. Analyzujeme to a jo. Jdeme tím směrem správně, snad doufám. Track the signal from the key fob to find the car. To by se nemělo být tak jako těžký, ne? To najít. Stealing a medical tech's car in the dead of winter? That's cold, man. Literally and figuratively. Jako jo, no, je taky jako svinácký, jako. Co si budem? V pohodě. Asi jsme to teda našli lidi, mám takovej dojem. Čuž na to, tady máme docela dost týpků. Tak jo, jak je dostanem? Pomalu ale jistě, takže já půjdu sem. Tady ten týpek... můžu ho dostat, spod dřepu. Nice. Tamhle jednoho týpka můžeme možná dostat, předpokládám. Sakra, tak ne, nebezpečí. Protože tady jich je strašně moc. Fakt strašně moc. Guys! You stole an EMT's car after he worked a double shift? To jsem podělal. To jsem podělal, takže jdeme dostat. Jdeme všechny dostat lidi instantně. Počkej, já si vezmu holodron.
ať mi pomůžou drony. Kurňa. To musíme zvládnout, já si věřím teďko v tomhle tom. Samozřejmě, kdyby po mě nešel ten týpek, tak by to bylo lepší, no. Dobrý. Ty droni už asi nejsou, co? To je taky docela na prd. Pojď. Paráda. Jednom, ne, ještě nemáme ho. A já, teď ho máme. Tak oba dva máme. Super. Ta čiča. Jak mi pomáhá. Ještě pojď. Ta čiča mi prostě pomáhá, to je top. Pěkně. Kdo mi ještě zbývá, teď ty dva týpci. Pojď. Ještě kus? Ne, tak teda ten. Jsou všichni. OK. Co je tohle? Na 100%. Ne. Tady je. Hey there. I found your car. Texting you the location. Incredible. Hey, cops finally showed up here. I'll see if they'll drive me to you. Super. My jsme hotová. Máme za to aspoň žetony. Thanks again, Spider-Man. Gonna tell everyone to use your app. After I get some sleep. Logicky. Glad I could help. Máme to. Super. 8 žetonů jsme aspoň dostali. Dobrý, tak jo, to bychom měli. Lidi, já seriózně přemýšlím nad tím, že možná to tady asi i utnem, protože mi se to furt neustává, mě to tak štve. Mě to tak štve, boha. Nevím, co s tím mám fakt už rádi jako dělat, já se fakt těším, až to přijde ta nová střihová karta, že to prostě bude krása. To nebude jako žádný lagy, to prostě se bude krásně natáčet. Takže asi to tady dneska i ukončíme, protože přece jenom já musím teda všechny hlavně ty věci teď pozbírat a podobně. Udělat to hezky na 100%. A to prostě musím si udělat sám. Jednoduše. A tady mi se 6 ze 7, dokonce se mi tady musí ještě něco odemknout, hej? Zajímavý. No, to je jedno. Lidi, tady to ukončíme, doufám, že se vám velký líbilo, pokud jste like. My se uvidíme příště u dalšího, ještě k nějaký další jiný série, chápem se. A nebo snad možná někdy jednou u toho Spider-Mana dalšího. Tak zatím, čus.